Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa a tentokrát se podíváme na Arabskou říši. Tohle je arabský poloostrov. Jeho jižní cíp, tehdy zvaný Šťastná Arábie, je jakž takž úrodný a už na začátku středověku k němu vedly podél Rudého moře obchodní cesty do Středozemí. Sem tam se tu našla nějaká oáza a u nich občas vznikala města jako Mekka nebo Medina. Zbytek Arábie je ale jedna velká rozpálená poušť. Nekonečné hory kamení a písku a výjimečně nějaká beduínská karavana velbloudů, která veze zboží z jedné oázy do druhé. Žádná organizace, jenom samostatné kmeny. I přesto se z této nehostinné končiny stal základ obrovské, bohaté a vyspělé říše, která se za 130 let roztáhla od Španělska až k Indii. Ke sjednocení Arabům pomohli společní nepřátelé, konkrétně Byzancie a Habeš, a hlavně společná víra, která tu v 7. století vznikla. Ve městě Mekka se poutníci zastavovali a modlili se ke svým bohům u posvátného černého kamene v krychlové stavbě zvané Kába. Tuhle svatyni chránil kmen Kurajšovců a mezi nimi i jistý Mohamed, kterého si měl Bůh, v arabštině Allah, vybrat jako posledního proroka monoteistické víry. Mohamedovi se prý několikrát zjevil archanděl Gabriel a naučil ho verše, z nichž pak vznikla posvátná kniha Korán. Tak vznikl islám, což v překladu znamená odevzdání se. Mohamed jej kázal ve svém rodném městě, ale tam pro něj neměli pochopení, takže nakonec musel utéct do jiného města, dnešní Mediny, kde se mnozí k jeho učení přihlásili a stali se tak muslimy. Tímto útěkem zvaným hijra mimochodem začal islámský letopočet. Muslimové věřili, že je jejich povinností šířit tuto víru slovem i mečem. Po nějaké době se tedy v čele s Mohamedem vydali zpátky do Mekky a v roce 630 ji dobili. Z Káby se pak stalo nejdůležitější posvátné místo islámu. Každý muslim by ji měl alespoň jednou navštívit a při každé z 5denních modliteb se k ní otočit čelem. Islám má 5 hlavních pilířů, 3 z nich už jsme zmínili, zbývá ještě měsíc Ramadán, v němž by měli muslimové přes den držet půst, a pak odvádění speciální daně pro chudé a potřebné. Kromě toho muslimové nepijí alkohol a nejedí vepřové maso. 2 roky po dobytí Mekky Mohamed zemřel a muslimové museli vyřešit, kdo se stane jeho nástupcem neboli chalífou. Menší skupina zvaná šíité chtěla, aby to byl Mohamedův zeť Alí, ale početnější byla druhá větev, sunité, která zvolila Mohamedova tchána a přítele Abu Bakra. Tohle rozdělení na 2 větve sice trvá dodnes, ale podstatné bylo, že se díky společné víře semkly 10 000 Arabů a jejich říše rychle rostla. Abu Bakr expandoval do Sýrie a Mezopotámie, jeho nástupce Umar dobil Egypt a prý zničil největší starověkou knihovnu v Alexandrii. A pak se vlády zmocnila dědičná dynastie Umajovců, kterým zanedlouho patřilo celé pobřeží severní Afriky, Blízký východ i Perzie až k Indii. To ale neznamená, že by všechny místní obyvatele povraždili nebo vyhnali. Naopak, nechali je pokračovat ve svých životech a rádi se inspirovali jejich řemesly a kulturou. Dokonce tolerovali i jiná náboženství, ale za to si účtovali zvláštní daň. Dobytí Konstantinopole se jim nepodařilo, ale po moři do Evropy pronikli. V roku 711 přeplul Tárik jednooký z Maroka ke skále na jihu Španělska, kterou pojmenoval podle sebe Jabal al-Tárik, neboli Gibraltar. Několikrát porazil Vizigóty a roku 732 už sahalo území afrických a španělských muslimů neboli Maurů až do dnešní Francie. Tam ovšem Araby zastavil franský vládce Karel zvaný Kladivo. V bitvě mezi Tours a Poitiers tisíce z nich pobil a zbytek zahnal zpátky za Pyreneje. V roce 750 byli Umajovci svrženi a začala vláda Abásovců. Centrum, které doteď bylo v Damašku, se přesunulo do Bagdádu. V té době už ale bylo území ovládané muslimy tak obrovské, že ho nemohl řídit jeden panovník. Chalífů bylo najednou několik, každý měl svůj chalífát a hlavně ty západní se postupně odtrhávaly. Třeba v Egyptě vznikl chalífát Fátimovců, a z té zmiňované španělské části se stal chalífát kordobský, podle hlavního města Kordoby. V 10. století byl kordobským chalífou oblíbený Abderrahman III. Za jeho vlády se skoro neválčilo,
dopisoval si s ostatními evropskými panovníky, třetinu daní schovával na horší časy a budoval města jako Toledo, Sevilla nebo Granada. Říká se tomu Zlatý věk, protože tehdy byli Arabové oproti zbytku Evropy zkrátka napřed. Hlavně co se vzdělání a vědy týče. Abderrahman i jeho nástupce nechali stavět univerzity s velikánskými knihovnami a to byla v Evropě úplná novinka. Arabové byli výborní matematikové. Inspirovali se číslovkami v Indii a přidali k něm svůj vlastní zlepšovák, nulu, čím vznikly dnešní arabské číslice. Na obchodních cestách kreslili přesné mapy, používali kompas, psali cestopisy a z Číny k nám přinesli papír a střelný prach. Sami objevili kávu, používali jednoduché čočky z berylu, chemicky si vyráběli léky a prováděli různé operace a pitvy. Určitě musím zmínit všestranného učence Avicennu. Jehož knihami se řídili lékaři až do 16. století a taky filozofa jménem Averroes. Díky němuž se v Evropě rozšířily spisy od Aristotela. Bez Arabů a jejich překladů bychom si dnes nemohli přečíst spoustu textů z antického Řecka. A Arabové nezapomněli ani na vlastní literaturu. Určitě znáte třeba příběhy Tisíce a jedné noci. Taky spousta slov na al pochází z arabštiny. Algebru, algoritmus, alchymii a paradoxně i alkohol máme od nich. Jen v umění byli Arabové trochu slabší, protože jim náboženství zakazovalo zobrazovat například lidské postavy. Vyřešili to tak, že zdi svých budov zdobili arabeskami. To jsou pestré geometrické ornamenty, třeba se vzory květin. A když už jsme u budov, kromě univerzit si stavěli červené paláce, mešity s minarety a také bazary, což byla zastřešená tržiště. Ale zpátky k dějinám. Asi 20 let po Abderrahmánovi se vlády nad maurským Španělskem ujal ministr Almanzor. Protože měl povahu vojevůdce, začal útočit na malé sousední státy, kde se ještě drželo křesťanství, třeba na León, Kastílii a Aragonii. Několikrát je porazil, ale pak se otočil na druhou stranu a bojoval v severním Maroku, čehož křesťané využili. Pořádně se připravili a v roce 1002 na Maury společně zaútočili u Calatañazoru, kde Almanzora smrtelně zranili. Následujících 500 let se neúnavně snažili Araby vytlačit a vrátit do Španělska křesťanství. To byla takzvaná Reconquista a úspěšně skončila až v roce 1492, když křesťané dobyli poslední maurskou pevnost Alhambra v Granadě. Ale neupadal jen tenhle chalífát. Od 10. století slávily všechny části arabské říše. Chalífáty se drobily na emiráty a ty postupně podléhaly různým útočníkům. Islám se nicméně šířil dál, na jih Afrikou a také na východ až do Indonésie. Tady všude je dnes hlavním náboženstvím a muslimů jsou na světě skoro 2 miliardy. To je pro tohle video všechno, jestli vám to nestačí, můžete si ještě přečíst výpisky na našem webu, zopakovat si letopočty nebo zkusit kvízy. Ještě bych vám doporučil podívat se na Spotify na muzikantku Ula Sailor, která je autorkou hudby v našich posledních několika videích, včetně tohoto. Já se s vámi loučím, sledujte nás na Instagramu a zatím čau čau.